téměř značnou část ukázky bolí na přípusti přídavného spalování, aby se mu to nerozeběhlo a nebyl nikdy daleko od Čáslavy, tak to samozřejmě musí tahat na velkých úhlech náběhu, na velkých přetíženích. Letoun s záporná přetížení, samozřejmě teď už tu forsáž nemá. Přechází přes záda do pravé zatáčky a zřejmě se chystá na buď výkrut, anebo demonstraci. Určitě to nebude minimální rychlost při vchodu do manévru. Mám duším, že to bude výkrut nebo demonstrace těsně pod zvukové rychlosti. Piloti většinou volí takový, řekl bych, diametrální rozdíl ukázky, kdy teda předvede maximální rychlost zápětí na to na vysokém úhlu náběhu minimální rychlost. Toto není ten případ, protože přechází opět do přemetu. Takže ty podmínky pro vertikální obraty tohoto typu letounu jsou tak řekli skoro limitní. A teď se asi chystá na tu minimální rychlost, aby vám ukázal ten diametrální rozdíl. Zajímavost F-16 nahradila velice rozšířený typ 60. a 70. let Phantom F-4. Toto asi... Podle toho zadního ocasu jsem to poznal tak zhruba, víš? Kde je? Kam se ztratil? Není. Podležel pryč? Jo, už ale. Takzvaný overshoot, těsně nad zemí.